Přezouváme pneu Green Diamond. Dost lidí o tom mluví. Co to je Green Diamond? Je to patentované řešení. Přidání křemičitého písku o velikosti zrn 1,5 mm do směsi pneumatiky. Již po ujetí 1500 km se má začít křemičitý písek v pneumatice projevovat. Na ledě se má zkrátit brzdná dráha až o 30%, a to je hodně. To může být otázka života a smrti. Jsou situace, kdy v zimě brzdíte i očima. Jde o marketingový trik, kterých je například obrovské množství oblasti léků a potravných doplňků, nebo jde o výraznější zvýšení kvality a vlastnosti zimní pneumatiky? Ptal jsem se Pepi, který byl dříve vedoucí výroby jedné pneumatikárny. Říkal, když jsem to testoval, tehdy pneu Green Diamond měli výrazně vyšší adhezi na ledě, na sněhu změny cítit moc nebyly, na mokré a suché cestě dokonce malinko horší zní vlastnosti. A ty obouváš? Dal jsem otázku na tělo. Ale já v zimě nepotřebuji perfektní kontakt s vodovkou, odvětil mi. No, ty jsi bývalý automobilový závodník, ty jezdíš jinak, řekl jsem mu. Oni ti závodníci využívají i klouzání. Gusta Samiec, další automobilový závodník, dokonce vždy tvrdil, že zimní pneu jsou k ničemu, stačí letní a trochu podhustit. Zkusil jsem Green Diamond. Při přezouvání jsem tam potkal borce, taky přezouval. Říkal, Green Diamond mám doma na všech autech. Výrazně posouvají jízdní vlastnosti, například Fabie 1,2. Ta v zimě domů do kopce nevěla na barunkách Polaris 2. Polarisky mají jemný vzorek, ten se zalepí a jsou z toho sáně. Já bydlím na pasekách na kopci. U nás se nesolí ani neposýpá, pouze pluhuje. Na sníh je Green Diamond ideální, mají hrubý valašský vzorek, ten odhazuje sníh. Vzorek se nezalepí. Na firemní auto již jsem Green Diamond nedostal, nejsou a nebudou. Barunky jsou dobré tak do Zlína, tam sníh není a pokud napadne 5 cm, tak tam kolabuje doprava. Můj bratr ale dělá v Barumu a na barunky naopak nedá dopustit. Vidíte, že názory mohou být různé. Hodláte-li jezdit na sněhu a na ledě, Green Diamond může být pro vás dobrá volba. Já jsem to zkusil, zatím perfektní. Na Valašsku se obouvají hodně. Jinak na Focuse jsem obul Barum Polaris 5, ale Galaxy jsem dal Diamond. Ty budou jezdit i v zimě ve sněhu. To auto toho najezdí hodně. Soused říkal, že Diamond měl obuté na autě, vydrželi mu tam vlastně 3 roky. První rok se to neprojevilo nijak, druhý rok to perfektně sedělo, třetí rok už se to zase nějak neprojevilo. Mně pneumatiky na autě 3 roky nevydrží, já to budu vědět mnohem dřív. Vyzkoušejte, uvidíte, můžete si vybrat.